Ahoj! Dnešní novinkou je tato UVS, vakuová sušicí pec. Toto zařízení je navrženo pro sušení izolace transformátorů. Pevná izolace je známá jako nejdůležitější součást transformátorů a její dielektrické parametry přímo závisí na stupni znečištění vlhkostí. Moderní transformátory jsou složité systémy, které obsahují materiály vyžadující speciální údržbu, včetně provozních teplot. V tomto zařízení je to řešeno implementací měkkého ohřevu a rovnoměrného rozložení tepla po celém objemu komory pomocí vnitřní cirkulace vzduchu. Samozřejmě dehydratace je dále zesílena vakuovým systémem. Hlavní provozní režim stroje je automatizovaný. Operátor jednoduše nastaví požadované fáze procesu a teploty, délku trvání procesu. Vacuum. Všimněte si, že v této modifikaci může být stroj plně ovládán ručně. Zřejmě, v zásadě, pec může být použita k sušení nejen izolace transformátorů, ale může být upravena pro jiné procesy. Tyto mohou zahrnovat jemné sušení prášků, granulí, barviv, léků, polovodičů, PCB a dalších elektronických komponentů. Jedním slovem, vakuové sušení je vždy nezbytné tam, kde produkt nebo materiál vyžaduje jemné zacházení a když hrozí riziko poškození při vysokých teplotách. Oceňujeme nové nápady a dialog. Dejte nám vědět, která konstrukční řešení považujete za úspěšná. Jak rozumná je instalace redundance řídicího systému? Jaké výhody má infračervený topný systém ve srovnání s ohřevem vzduchu elektrickými topidly? Které části procesu by podle vašeho názoru mohly být také automatizovány? Navštivte naše webové stránky www.globecore.com.